Dobrý večer. Tak řekněme si to upřímně, že v každé oblasti, ve které platí nějaké omezení, začíná přituhovat. V divadlech je situace naprosto tristní. Ztráty jdou do milionů, nikdo nevidí světlo na konci tunelu. Já jsem vlastně zapomněla, oni můžou hrát bez diváků, že? No poslechněte si to sami. Jak je na tom třeba divadlo bez zábradlí? Fyzička Petra Wagnera po prodělaném covidu dokazuje, že rozhodně nejde o žádnou chřipečku. Nemoc ho totiž minimálně na 3 týdny odstavila od sportovních aktivit. Do konce roku by rád absolvoval ještě jeden závod, ale uvidí se. Zatím mu tělo prý říká jasné ne. Takhle, Petře, nejsi sám. Třeba moje tělo maratonům a plaváním v ledové vodě ještě nikdy neřeklo ano. Dalo by se říct, že Václav Havel stále pomáhá potřebným. Díky prodeji triček s jeho podpisem mohla Dagmar Havlová předat šek na prodej Život v kufříku, tedy projekt Život v kufříku, což je kufřík, vzpomínek pro odložená novorozeněta. Současná situace umělců by se dala jednoduše shrnout, takže ti, kteří měli profesí víc, jako třeba zpěváci, kteří jsou zároveň herci nebo moderátoři, tak těm alespoň ještě nějaká ta práce zbyla. Takže například Vojta Dyk, když nespívá, tak točí filmy. Včera jsme vás informovali o tom, že Monika Absolonová má pozitivní test na covid. Víc než tahle informace ji znepokojil fakt, že nemá žádné příznaky a že kdyby nemusela na testy, mohla nechtěně nakazit mnoho lidí kolem sebe, kteří by pak nemuseli mít tak lehký průběh. No a o tom to vlastně všechno je. Máme víkend plný slev, já jsem si jistá, že nějaký ten hezký vánoční dárek určitě najdete. Já jsem třeba doma už dávno avizovala, že letošní Vánoce budou na dárky podstatně skromnější. A víte, co si myslím? Že nakonec zjistíme, že nám to úplně stačí, že prostě nemusí být všeho všude moc, abychom byli spokojení. Těším se na vás zítra. Nezapomeňte, první adventní neděle. Naschledanou.